Statistika nuda je, má však cenné údaje. Ty policejní dokazují, že trestná činnost v Olomouckém kraji byla vloni nejnižší za poslední 3 roky, zvláště ta majetková. Tento trend kopíruje vlastně celou republiku. Na druhou stranu musím vyzdvihnout to, že se nám daří lépe objasňovat. Procentuální objasnění trestných činů se pohybuje kolem 60%. Největší pokles policisté zaznamenali u vloupání do domů a bytů. Ubylo také krádeží aut. Občané si lépe zabezpečují svůj majetek, své domovy. Z druhé strany pachatelé využívají internet, který je anonymní, a tuto trestnou činnost páchají na internetu nebo prostřednictvím internetu. Právě kyberkriminalita je momentálně na vzestupu. Vždyť počítač nebo chytrý telefon má dnes doma skoro každý. Přibývají hlavně podvody na inzertních portálech. Potom jsou to podvody, určitě všichni znáte, jsou to podvody spojené s prodejem motorových vozidel, plus nabídka zvířat, nově i nabídka pronájmu bytu, kdy ti pachatelé vždycky uvádí, že jsou v zahraničí. Speciální policejní IT oddělení má v oblasti internetové trestné činnosti slušné výsledky. Vloni objasnilo přes 80% skutků. Slušnou úspěšnost mají kriminalisté i při odhalování podvodů na seniorech, kteří jsou pro svou důvěřivost a bezbrannost oblíbenou cílovou skupinou pachatelů. Ti přitom vystupují pod falešnou identitou. Vloni se vydávali například za pošťáka, agenta pojišťovny, policistu a nejčastěji za vnuka, který se ocitl v tíživé životní situaci. A pod legendou nějaké nešťastné události dopravní nehody vyláká na oběti určitou finanční hotovost s tím, že finanční hotovosti nemůže dojít osobně, ale posílá svého spolupachatele jako svého známého. Vloni policisté v kraji vyšetřovali 33 podobných trestných činů, objasnili 19 z nich.